Ahoj, tady Arvenka, vítám vás u 15. let's play ze hry Mafia 2. Už ani nevím, jakou mafii hraju a koliká to je dílo. No, ještě než začnu hrát, ještě furt jsem nahá, polonahá, protože jsme zdráli po tom, co nám vypálili barák. A ještě než začnu, tak bych vám chtěla říct jednu věc. A to je, že jsem zakládala, určitě někteří z vás vědí, že mám fanpage na Facebooku. Myslím si, že velká většina z vás tam i je, ale ještě jsem zakládala jednu fanpage, která se týká mě, ale konkrétně se týká jen mýho malování a kreslení. Pro ty z vás, co nevědí, tak maluju, kreslím, prodávám obrazy a takovýhle věci. Takže kdyby vás tohle zajímalo, popřípadě byste se chtěli podívat, jak maluju, kreslím, nebo byste si třeba chtěli něco koupit, tak určitě budete mít v popisku tady toho videa i ostatních nových videí, které budou vycházet, tak tam budou dávat už vždycky jak link na tu novou fanpage, tak i na e-shop, kde ty obrazy prodávám, tak se určitě můžete podívat a budu ráda, když dáte like. A můžete samozřejmě i na tu klasickou fanpage, pokud tam ještě nejste. Ale to je jenom, co jsem chtěla rychle říct, aby o tom lidi věděli. A teď jdem pokračovat. Já si myslím, že to je ještě o jednu vejš. Nebo už tady? Jo, hele, tady to je. Jo, pomoc, no někdo po mně jde. Čau, pomoc. Doufám, že nejseš ožralej, odevři. Frýdek, už jdu, už jdu. Je, ještě žije. Dělal jsi zgrilovačku ve spodňárech? Ne. No, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. To je v pohodě, já se nechci hnedka užírat, já nemůžu chodit. Jo, on jde sám. Ani po sobě nezavře, když je nahej. Co to kurva? Pěkný, že jo? Co se to tady sakra stalo? Kapku jsem to tady vylepšil, co ty na to? Je to... no, jiný. Jiný? Zdobil jsem to sám. Čau, seš ty vůbec nahoru? A co se sakra stalo? Návím si to. Ti zasraní, Irové. Co s nima? Co udělali? Chtěli mě zabít. Cože? A spálili můj barák na popel. Ale kurva. Tak co budeš dělat? Chceš si to jít s nima i hned vyřídit? To sakra chci. Ne, chcem se vyspat aspoň. Napíse, já zavolám pár lidem. A hele, koukni ke mně do skříně. Pokud teda nechceš dělat vendetu jen v trenkách. Díky, už jsem se bál, že se nezeptáš. Ok, tak si jdem teda něco oblíknout. No a mě to vyhovovalo. To tam je kráva na tom obrázku, nebo co jo, to tam? Jo, já vím, ale potřebuju laskavost. Banda Irčanů se dneska pokusila zabít mýho dobrýho kamaráda. Já budu vypadat. No, já vypadám. Co je to za hajzli a kde mají základ? Může to snad být dneska ještě horší? Hej, budeš mít kurva větší problémy, jestli mi to hned neřekneš. Mikey Desmond. Desmond. Jo, to jo. No tím pádem je to jasný. Kde je teď? Jo, znám to tam. Tak jo, díky. No ty vole, konečně vypadáš stylově. Co ne? Zpátky. Takový hadry už se dneska nedělají. Jo, a Mike tomu dost dobrý důvod. Tam jdeme. Do Hill of Tara, irčanský hospody v Kingstonu. Pojď zbytek ti řeknu v autě. A co ještě chceš říkat? Tak prostě tam jdem, vrazíme tam a rozbijeme jim auta, spálíme hospody a... zabijeme je, ne? Jdi s Joeem, ale teď on je pomalej. Pojď jo. Kudy se jde? Tady má. Hele, už jsem nešla tím omylem, tím druhým vchodem. Hele, Joe! No tak poléz! Kam jde? Dobrý, on... vytáhneš nějaký svoje auto? Jo, ty chceš je tamhle tu krásnou? Fajn, a budeš řídit? Když víš, kde to je? Nebudeš. Nic víc jsem ani nečekala. Tak jo. Slyšel jsi o Irčanech poslední době něco? Ne. Ne, nic. A proč? Irčani si našli novýho šéfa, jmenuje se Mikey Desmond. Pár dalších otrapů se mu ten plat snaží zabrat, tak chce všem ukázat, že to myslí upřímně. Co to má sakra společného se mnou? Brian O'Neill, byl to Desmondův bratránek. Sakra, to mě mohlo napadnout. Sadím se, že teď sedí v té jejich díře a řechtá se jak vosel se zbytkem těch svých skurvených vypatlanců. Tak tam vlítneme a postaráme se o ně. Takový je plán. Nejspíš jich moc nezbylo, takže já bych tam rovnou vlítnul. Moc nezbylo? Vík, já jsem žádného nezabila. Klídek, za chvíli jsme tam. No
prdele budeš potřebovat bouchačku. Jo, jestli máš nějakou, tak by se hodila. Jestli ne, umlátíte buzeranty holejma rukama. Někde by tu měla být. Tady, na. Děkuju. Musím jít opatrně, že jsou policajti. Napravo. Za mnou teďka. Furt jedu za mnou. A dobrý, to už jim asi ujedu. No a ještě to zatančí. Tak. Takže si to jdeme vyřídit s tady těma týpkama. Tyjo, Joe ještě neví, že Henry se k nám přidal. Henry comes to see us. Co pak si neviděl červenou? Ne, tam žádná nebyla, o žádný semaforu nevím. Připravený, Vito? Tak jdem na ty zmrdy. Tak jo. A jdeš, nebo tam budeš stát? Už jsem ti to říkal. Honil jsem ho, ale ztratil se mi. Ten zase... Ty prši, tam rozbitá židle. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debil. Teď mu neutíkal, já se zdrhala. Jo, to mám. Schovej se. To je blbec, můžu vždycky umřet tak rychle. Já nestihnu ani nic udělat, já prostě, co se děje, já jsem mrtvá najednou zničení. Ale ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu a pak... Ty jsi ten, co utíkal, debil. Rychle, já se ještě nemůžu hýbat. 3, 2, 1, teď. Dostanu tě! Ne. Mě taky trefil, hajzl. Tak hurá na ně! Ty vůbec neumíš cílet. No dovol! Víď jsem právě... No tak až nějaký z nich vykoukne, ne? To má středosti jako ty? Blbec. Jsem nejlepší. Ne, já jsem lepší. Sakra. Tebe bych nechtěl nasrat. Se balem umřela, kdybych... Kdybych nestřelila dřív než on, tak už jsem mrtvá. Kolik to má nábojů, to vypadá, že má ještě dost. Nikam nejedeš! Hej, v tom autě je mnohem víc honem, než ujedou. No, to je teda super. F. Koho honěj ty poldové, co dělaj? Mám tady ozbrojeného bělocha. Potvrzuju. Jo, počkej, to nebyli oni, sorry. Ten chlap je magor, musíme ho dostat. Ten chlap je magor. Potvrzuju. Oni mi to potvrdili. Co si to vědomila až teď? Ježišmaré, a těm než pak ujedu. Ježiši. Doufám, že Joe nemá životy, kde si bude umírat kvůli té policii. To je blbec, proč tam... Joe, zalez! Vždyť tě to... No, já nemůžu jet. Sakra, jsi to zbodal. Jinak nám ujedou. Tak pojď, poběžíme. No, prdele, ztratili jsme. No tak nic, vypadneme. Fajn, stejně potřebuju drink. Zastřelíme? Mám tady ozbrojeného. Stejně to budeme muset dělat znova, tak. Rozumím. Trochu. Ne, počkej, to byl normální člověk. Dělám dojem sám na sebe. Dělám dojem sám na sebe, to je blbec. Kurva, to neumíš, tak to seš pěkně prdeli. Dobrý, teď jsem model na jednu ránu, pojďte. Tak to by bylo, už po nás nikdo nejde. To bude dobrý. Biznis jede, za chvíli budeš mít prachy na novej. No to sakra doufám. Tak jo, pojedem domů. Nebude ti vadit, když se natáhnu na gauč? Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát... Tam je spousta policie. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Jseš moc starý, abych tě nechal krápat na gauči. Martyho byt je v Oyster Bay. Ale já tam nejdřív dojedu.
Ani ne. Až tam dojedem, taky všecky postřílíme. Hej, to co schozelo, to byly jen věci, vy to... Ne. Jenom věci? Hej, to byly moje věci, Joe, proč si myslíš, že... Umřem. Tak, a teď líp. Teď už po nás nepůjdou poldové, takže už budeme mít klid. Ježíš moje, já to musím dát znovu! Ztratil se mi. Ten zasranej zbabělec utek. Jenže já ho najdu. Ty jsi ten, co utíkal, debil. A je. Ty máš už po něm nebudu střílet, když bude venku. Co pak, debile, bojíš se? Tohle tě naučili v armádě? Něco pak. Tu na to. Střílíš hůz jako je Seger. Tak hurá. Co kica? Ještě tam je jeden, za rohem. Už no, není. Se kurva ukáž. Pojď teď tady venku. Já ho asi nestřelím přes tu okýnko. Hej, v tom autěch je mnohem víc honem, než ujedou. Tak jde, budeš zjít. Pojď zase do... Že já se na to nevykašlu, ale možná to je naskriptovaný. Když mě se ho nechce pronásledovat. Potvrzuju. Těsný. Jako policajti po mně už nejdou, ale ne jak dlouho s tím Joe'em střílícím z okna. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevrátí. To bude dobrý. Dobrý, pojďme. Tam byl jen jeden. No to sakra. A budu se držet dál od policie. Nebude ti vadit. Jakože přede mnou jsou teďka. Můžu pro tebe udělat víc, vem si tyhle klíče. Jsou od Martyho bytu. Snažil jsem se to prodat, ať můžu dát jeho máti nějaký peníze. Než najdu kupce, můžeš tam zatím bydlet. Tak teda dík. Mě neděkuj, kámo. Seš moc starý, abych tě nechal chrápat na gauči. Navíc je fungl novej. Ať už jedou. Nechce, abys mi ho zasral. Martyho byt je v Oyster Bay. Tak co, už se cítíš líp? Ani ne, to, co jsme tam udělali, nestačí ani z poloviny. Hej, to co schozelo, Ježiši. To byly jen věci, vy to... Jenom věci? Ale ne, moje věci! Moje věci, Joe, proč si myslíš, že vůbec dělám to, co dělám? Abych si mohl kupovat věci. Hadry, káry, děvky, baráky. A co? Jsem zase na nule. Všechny moje prachy byly v tom zasraném baráku. Slíbil jsem si, že už nikdy nebudu chudej. A nakonec je ze mě zase chudá kostelní krysa. Jako můj fotr. Hele, já tě chápu. Neboj se, něco vymyslíme. Za chvíli se zas postavíš na vlastní nohy. Ty furt musíš všechno vidět optimisticky. Ale když to je, když jsi v sakra mafián, vydělávaj si 3000 za quest. Joe má pravdu v tomhle. Teď lidi a já hlavně, ať po nás nejdou zase policajti, já to už to nechci hrát znovu. Jeee. A uvidíš, jak ti ukážu závody. Policie. Nějak máme oba ty hrazný košile, tě. Plskil mi. Zajímalo by mě, jak daleko jsem ve hře. Jakože sice se mám zatáčet. Sice jsem to už jednou dohrála, ale já si z toho fakt nic nepamatuju. Zvlášť ne, jak daleko třeba v... Jak dlouhý byl příběh. Proč zase ty musí být policajti? Když to zase bude na půl hodiny. A to nechci riskovat, aby to... Já nechci, aby mě zase honili. A to už jsme kousek. Já mám nápad. A teď mám červenou, já vážně. To jsem si moc nepomohla. Dobrý, ty policajti odjedou, můžu jen. Jseš na červený světla alergický. Co to kurva děláš? Ej, ticho, sakra, Joey. Děláš, jak kdybys se mnou nikdy nejel. Ale hezký auto to bylo, to červený.
vole, že jezdíš jak moje babička. Hele, uklidni se. Tak jo, uvidíme se zítra. On prostě přestane zatáčet. Sinčelnic. Jakože on zastavil sám takhle uprostřed silnice. Tak se mě jen, Joe. Jedem do bytu toho týpka. Já ani nevím, jak se jmenoval. Ale já si dávám. Je, to je zase daleko. Ale skoro furt rovně, takže v pohodě. Hele, teď zatočíme doprava. Bude to skoro furt rovně. Je, sorry. Jsem myslel, že to mám vypočítaný. Tak, a jedem. Chinatown. Hlavně prosím, ne žádný policajty, jedni jsou tamhle úplně vzadu. A dobrý, snad dobrý. Zase se jedny objevily, ty jsou taky daleko. Bych chtěla vidět, jak takhle jsou všude policajti v reálu, tě. No, za chvíli jsme tam. Ne, odlítla mi kapota! Ne, že bys mi ji potřebovali. Stejně ani nevím, čí to je auto. Kde jsme to auto vzali? To vypadá trochu jak Henryho auto. Jo, počkej, já už jsem tady. Tak. Jak se jde dovnitř? Tudy má? Jo, asi jsem to našel. To je ale skurvená díra. Sakra, škoda, že nemám prachy. No ale aspoň tady je postel, ne? V pohodě. Lehnout si na postel. Naskakuje mi z toho husí. Kapitola 12. Mořský dar. Marty se jmenoval. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eddie se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddie ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Nice. Jsem se chtěla oblíknout na dřív po Leuky. Hello, Vito. Ahoj, Henry. Hele, chystám něco velkýho a chci, abys do toho šel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav se za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme se tam. Už je to tady, lidi. Už je to tady. Víte, jak jsem mluvila o té špatné misi, kterou nechci, aby se stala? Myslím, že to není ještě ona, ale jsme velmi, velmi blízko toho, kdy se to stane. Už hodně blízko. Myslím si, že to bude buď v sérii těch questů, co teďka budu dělat, anebo příští kapitola. Kde je garáž? Potřebuji svoje černé auto. Já už se lekla, že tam není. Pojď. Proč odběh ten týpek? Viděli jste to? Ježiš, tady nepřichází, když tady jedu. Ženská, to má odvahu. Tak, tamhle je policie, takže zase ta červená. Budou po mně? Já to zkusím. Nejdou po mně, můžu si příště to jezdit na červenou, jak se mi chce. Bylo to potřeba vyzkoušet, protože kdo nevyzkouší, ten nezjistí, i kdyby po mně šli. Jak je to daleko? Jo, už tam budem za chvilku.
Au, sorry. Sorry. Jo, počkej, já jsem tady měl zatáčet. Dobře, tady už půjdu pěšky. Tam bych se stejně... I když jo, já bych se tam vešla. Ale nechci přejet tomilem našeho Henryho. Hey, tady je. A Henryho mám stejně nejradši z mafie dvojky. Fajn, poslouchejte. Koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Klementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii $2,500. Pak dalších $1,000 za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je $7,500 zisku za kilo. Hmm. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 000. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej vy to. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Vy to... Kdy? Hned teď. Měj rozum. Najdou si my víme, co se stane. To, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vy to, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Tak jdem. Tak jdem, tak pojďte. Teď se na zaparkovaný auto už tu není. Je tu! Ono nešlo vidět. Jen jeden z vás může a to je Henry. Henry, pojď. Ty můžeš. Zatraceně. Tak nic. Tamhle jsou auta blíž, tak pojďte tu dima. Já mám taky hezký auto, ani ho nemůžu využít. Tak, budeme díleři, nebo díleři převážeči, kurýři, ne kurýři, prostě budeme převážet drogy, pár drog. Tohle auto je taky malý. Hele, tohle ne. Policie tady není. Jak pustil ty noviny, tamhle týpek. Oh. Ne! Potvrzuju. Nepotvrzuji. Jediný chlap ve městě, který půjčil tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, kdo by jsme ty prachy zajímali. Uje. Znám si další, dobrý. Kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznisu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plnej jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samotného. Tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Tracení, jsem říkal, že nesmím blízko polu. Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město. Jsem měla vyměnit auto možná. Jo, no do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit? Jo. Já ty policajti tak nemám ráda. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Mám nějaký problémy, tyjo. A furt jenom kvůli řízení. Smizněte! Smizněte! Ne!
Oni to... To je ono. Zastav tady. Nemůžu teď zastavit. Dobře, zastavuju. Pojďte rychle ven. Oni nás nebudou vědět o nás, když to. Pojďte rychle dovnitř. Kde to je? Tady? Tady? Tak kudy se jde dovnitř? Tudy má? To už nejdou po nás, to už nejdou po nás. Jdou za mnou? Je dobrý. Locksmith. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Mě to připomíná žlutýho Píta. A taky Stalkera. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 000 ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě jako si ty, co? Přesvědč mi. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 000. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam jinam jít. Tak co? Co 60? Ne. Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 000 dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 000. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru 10 000 za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 000 dolarů ve dvackách. Ten malý prachu. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíjí vás mečem. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje. Takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Ta men sedí a rozdává prachy a dostává víc. Taky bych chtěla takovou práci. S tím, že bych je vždycky dostala zpátky. Kdyby to bylo riskantní, tak to už bych nechtěla. Jejich do skladiště. OK, OK, no. My budeme muset sehnat jiný auto. No já to stejně nechám asi bejt, protože už je čas to ukončit. Lidi. Hej, to jsi ty, jak se vede? Co, jak jako já? On mě zná. Bude to teďka dramatický. Bude část, kterou já nemám ráda, ale to budu muset nějak přežít. Myslím si, že už bude v příštím díle. Nicméně já už další díl natáčet nejdu, já se bojím. Mám natočený 3 díly teďka, takže mě to stačí. Tak děkuju, že mě sledujete. Uvidíme se zase u dalšího dílu. A mějte se. Ahoj.